Ježišmarja. Toto už vidím dálky. Ježiš. Už dálky. Vidím velký špatný. Hoči, to je neuvěřitelné. Ale jeď. Ježiš, mankote. Ale jsem to tam jede teďka. Řidič linkového autobusu v Liberci hazarduje se životy cestujících. Palubní kamera natočila, že nerespektuje výstražná světla na přejezdu a vyjíždí na něj. Autobus na červenou.